Vážení diváci, návštěvou divadla Járy Cimrmana se přenesete na přelom 19. a 20. století. V té době nebylo možné, aby představení narušil zvuk mobilního telefonu nebo záblesk digitálního fotoaparátu, neboť Cimrman na obou těchto vynálezech teprve pracoval. Proto vás prosíme, abyste si nekazili krásnou iluzi a obě tyto vymoženosti ve vlastním zájmu vyřadili z provozu. Děkujeme vám. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás na představení 15. hry českého génia Járy Cimrmana. Nikdo z nás cimrmanologů netušil, že omezení výroby cukru v naší vlasti přinese české kultuře tak sladký plod. Bývalý účetní likvidovaného cukrovaru v Dymokurech, inženýr Kloubec, našel totiž v šanonu Milasa Vídej rukopis Cimrmanovy hry České nebe. Technicky zaměřený inženýr věděl jen to, že rukopis do šanonu Milasa Vídej nepatří. Ale nevěděl, kdo je Jára Cimrman. Věděla to však jeho vnučka Lenka, studující na gymnáziu v Jičíně. A když jí na podzim roku 2006 dědeček svazek ukázal, neváhala a neprodleně nám ho poslala. Naštěstí doporučeně. Takže po pouhých 9 letech nám poštou došel. Rukopis má tedy dva objevitele a my tímto oběma děkujeme. V čem je význam rukopisu Dymokurského? Především vyvrátil naše dosavadní tvrzení, že stopa geniálního autora mizí s vypuknutím první světové války. Jak se ukazuje, nemizí. Cimrman během této doby prokazatelně žil a tvořil. A zatímco většina českých mužů strávila první světovou válku v zákopech, Cimrman ji strávil v kavárně. Byla to slavná kavárna Louvre v Praze na Národní třídě. Tam také napsal většinu stránek Českého nebe. A snad proto, že se tam tak dobře cítil, posadil i hrdiny svého dramatu do jakési nebeské kavárny. Rakouský profesor Erich Fiedler při pátrání po Cimrmanových stycích Francem Kafkou, který byl v Louvru rovněž častým hostem, došel k závěru, a to myslím, že opravdu stojí za citát, že Cimrman neměl v podniku příliš dobrou pověst a platil tu za největšího pijana. Přátelé, to je tak nehorázný omyl, dokazující Fiedlerovu neznalost češtiny, že může soutěžit snad jen s jeho dnes slavnou překladatelskou botou, svědčící o jeho neznalosti angličtiny, když přeložil titul encyklopedie Who is who, jako vlak je vlak. Cimrman skutečně platil za největšího pijana, ale tím pijanem byl jeho přítel Emil Struna, za kterého Cimrman ze soucitu platil útratu, neboť tento schudlý advokát proměnil veškeré své jmění v absint. Profesora Fiedlera mohla možná svést na falešnou stopu také věta z Českého nebe, v níž se zmiňuje Cimrmanova jaterní choroba. Ale ta byla způsobena prodělanou žloutenkou, nikoliv alkoholem. A nakonec tato nemoc také uchránila Cimrmana před odvedením na frontu. Když Cimrmanovi došly peníze získané dědictvím po matce, přepustil doktora Strunu Franci Kafkovi a od té chvíle platil za největšího pijana on. Viz
Max Brod, Kafkova proměna. Schudlý Zimmermann se musel poohlédnout po nějakém zaměstnání, ale to už je téma pro kolegu inženýra Karla Tamchinu. Děkuji. Dymokurské období. Na přímluvu ředitele cukrovaru v Dymokurech získal Zimmermann místo učitele na tamní obecné škole. A v Dymokurech své české nebe také dokončil. Hru napsal autor s úmyslem, aby byla kočovnými a ochotnickými spolky tajně hrána a připravovala tak národ na převratnou poválečnou změnu. V režijních poznámkách pak budoucím inscenátorům doporučil, aby tento protihabsburský text uváděli raději pod bezpečnějším titulem Sláva císaři. Bylo ovšem třeba text rozmnožit ve válečné době, kdy byl kopírovací papír jako strategická surovina pro civilní sektor nedostupný, vymyslel Zimmermann takzvanou živou kopírku. Ta byla schopna pořídit 27 kopií naráz. Nadiktoval svou divadelní hru všem 27 žákům čtvrté třídy Dymokurské školy. Ukázalo se však, že kopírku náročný text nudil a nepracovala bezchybně. Největší potíže dělalo tvrdé a měkké i, a již po prvních 5 hodinách psaní hlásila, že jí bolí ručičky. Nespolehlivou součástí živé kopírky byl syn místního četnického strážmistra, repetent Antonín Bauer. Ten si doma tatínkovi postěžoval, že místo hodin počtů, dějepisu a náboženství píší neustále něco o Havlíčkovi a Husovi. Rozhovor naštěstí vyslechla strážmistrova služka, dcera povozníka Horáčka z nedaleké vsi Nové Zámky. Dnes Zimmermannova ulice číslo 4. Tato Zimmermannova ctitelka naštěstí ho varovala. Těsně před domovní prohlídkou stihl autor všech 27 kopií své hry spálit a originál poslat jejímu otci. Ten jezdil pravidelně do cukrovaru pro krmnou melasu a mohl tedy předávat nebezpečný text řediteli Hlušinovi, horlivému vlastenci. A tak se tento jediný exemplář českého nebe v šanonu melasa Vídej pro budoucí pokolení zachoval. Ze svého skromného příbytku na půdě Dymokurské školy vedl Zimmermann čilou korespondenci s přáteli na frontě. Účastně s nimi prožíval jejich dilema bojovat za rakouský trůn, který z duše nenáviděli. Někteří z jeho uměleckých přátel se záhy odmlčeli. Zimmermann se zprvu obával, že padli, ale záhy vešlo ve známost, že mnohým se podařilo přeběhnout do zákopů, ležících mimo kompetenci rakouské CK polní pošty. A tady se dostáváme k válečnému úkazu, nad nímž dodnes stojíme v údivu. Představme si to konkrétně. Zoufalé raporty z front mu nepřestával psát Fráňa Šrámek a Stanislav Kostka Neumann, kteří zůstali jako většina českých vojáků v rakouských zákopech. Ale třeba už malíř František Kupka z Opočna a sochař Otto Gutfreund, mimochodem, pozdější autor Babiččina sousoší v Ratibořickém údolí, už vystrkovali hlavy ze zákopů francouzských. A jiní kamarádi jako spisovatelé František Langer, Rudolf Medek a Josef Kopta hloubili legionářský úkryt v zamrzlé půdě Ruska. A aby toho nebylo málo, Zimmermannův kavárenský společník Jaroslav Hašek si přišíval na rubášku hvězdu komisaře právě vzniklé Rudé armády. A největším českým paradoxem je snad to,
že zatímco mladý poručík Jan Masaryk je dekorován rakouským řádem za statečnost, jeho otec Tomáš Garrigue Masaryk jako vrchní velitel legionářských vojsk Rakousko-Uhersko boří. A když se dnes zastavíte na návsi kterékoliv z našich vesnic, podle pomníčku se jmény padlých v první světové válce poznáte, že každá z nich musela za tuto válku zaplatit krutou daň. Jak se postavit k tomu, že Češi umírali na protilehlých frontách? I na to se snaží odpovědět Jára Cimrman ve své poslední hře. Objevuje se v ní řada velkých postav naší historie. Možná, že ne všechna jména a všechny události vám budou známé. Buď proto, že jste v hodinách dějepisu nedávali pozor, nebo jste chyběli, nebo vám to vůbec neřekli. Proto cítíme potřebu některé události a osobnosti našich dějin před zhlédnutím hry připomenout. A o to už poprosím profesora Josefa Krameše. Děkuji. Přátelé, my Češi máme vedle Jana Žižky Strocnova ještě jednoho světově proslulého vojevůdce. Je to Josef Václav Radecký. Naše národní obrození i náš pozdější boj o samostatný stát nesli se v odporu k rakouské monarchii a tak jsme tohle upřímného Čecha, který sloužil stejně upřímně rakouskému císaři, vyloučili z národní historie. Dnes bychom se však už mohli na tuto postavu podívat objektivnější optikou. Radecký se narodil v roce 1766 v Třebnici u Sedlčan. Hned jeho křest provázeli potíže. Za kmotry se hlásilo 6 jeho strýců. Radeckého dobrosrdečný otec nedokázal odmítnout a tak se stalo, že dítě mělo v matrice 6 křestních jmen. Jan, Josef, Václav, Antonín, František a Karel. To mu pak vadilo ve vojenské kariéře. Když působil jako velitel patroly ve vojsku slavného generála Laudona, došlo k příhodě, která se posléze stala legendou. Generál Laudon jel v noci skrz vesnici ve své bílé čepici a narazil na dvoučlenou hlídku. Stůj, kdo tam, zvolal. Patrola, odpověděl Radecký. Jak? Vojenská. Kdo jí vede? Na to Radecký hlásil. Rittmistr Jan Josef Václav Antonín František Karel Radecký. Himmel Laudon, rozčílil se Laudon, kolik vás tam je? A když Radecký vysvětlil, že všechna jména patří jemu, nařídil mu generál, aby si vybral jen 2 a ostatní mu zakázal. Vyberu si Josefa a Václava. Ty já mám nejradši, ty já mám rád. A od té doby vystupoval jako hrabě Josef Václav Radecký z Radče. Z Radeckého deníku je tento zápis. Generála Laudona jsem si oblíbil a on zase mě. A udělal mě svým pobočníkem. Ale nejen on. Také generál Suvorov, když se svými 35 000 kozáků přijel do Itálie Rakousku na pomoc, vyžádal si tehdy už podplukovníka Radeckého za pobočníka. Ten byl samozřejmě rád, že se může v blízkosti geniálního ruského vojevůdce lepšemu přiučit.
A zase z Hradeckého deníku jsme se například dozvěděli, že mu na otázku, co je ve vojenském umění nejdůležitější, odpověděl Alexandr Vasiljevič stručně. Přesila. V roce 1836 velel pak už samostatně rakouské armádě v Miláně a vedl si tak dobře, že ho císař František povýšil na polního maršálka. Maršálek Radecký se projevoval nejen jako neporazitelný vojevůdce, ale i jako prozíravý správce dobitých území. Císaři například navrhnul, aby se válkou zničeným zemím poskytla hospodářská pomoc. Politicky krátkozraký císař však jeho rady nebral vážně. A tak maršálkův plán získal více než 100 let jen na papíř. Z maršálkova soukromého života stojí, myslím, za zmínku, že byl až do vysokého stáří činorodý a plodný. Se svou manželkou splodil celkem 8 dětí a když ve svých 65 letech uviděl v Miláně krásnou italskou žehličku Prádla, Giulitu Maragilliovou, vzplanul a počal s ní další 4. Slavný vojevůdce Josef Václav Radecký z Radče, mimo jiné strůjce Napoleonovy porážky v bitvě národů u Lipska, se proslavil i jako vynálezce. Za svého místodržitelství v Benátkách a Lombardii se seznámil s italskou pochoutkou, masem obalovaným parmezánem. Šetrný Radecký nahradil drahý sýr obyčejnou strouhankou a vynalezl tak pro polní kuchyně vídeňský řízek, na kterém si pochutnáváme dodnes i my. Děkuji a prosím inženýra Smeten. Když dal Jára Cimrman první náčrt své hry České nebe přečíst příteli Josefu Svatopluku Bacharovi, řekl mu básník, že za neúspěchem jeho her možná stojí Cimrmanovo nebásnické jméno. Křestní jméno Jára zní příliš domácky a příjmení Cimrman zase německy. A hned mu navrhl pseudonym Jaroslav Budivoj Tesař. S ním, že by měl u vlasteneckého publika větší ohlas. Cimrmanovi však byla dobová móda košatých básnických men směšná. V jednom z dopisů, nalezených v Macharově pozůstalosti, to formuluje naprosto pregnantně. Cituji. Každý by měl nosit jméno, se kterým se narodil. Prosím, když se někdo jmenuje Václav Jebavý a chce být básníkem, symbolistou, nedivím se, že píše pod jménem Otokar Březina. I když nevím, co mu vadilo na jméně Václav. Jedna z Cimrmanových raných prací dosvědčuje, že ho tato tématika a problematika zajímala už od studentských let. Když se poprvé setkal se jmény dvou středověkých spisovatelů ze 14. století, byli to Smil Flaška z Pardubic a Beneš Krabice z Vajtmíle, napsal o nich pro školní akademii veselou scénku. Měla takový úspěch, že se na škole udržela ještě dlouho poté, co Cimrman odmaturoval. My jsme váhali, zda naše publikum s touto scénkou seznámíme. Mnozí kolegové v ní
pro její naivitu odmítli účinkovat. Ale jelikož jde patrně o první Zimmermanův dramatický pokus, někteří se nakonec nechali přemluvit a já jim tímto děkuji. Jsou to kolegové Jan Šmíd a Martin Třibán. Buďte zdraví, příteli. Jak se jmenujete? Smil Flaška z Pardubic. A vy? Beneš Krabice z Vajdmíle. Podle vašeho jména soudím, že jste také spisovatel. Ano. No, pojďme si tykat, když jsme oba z jedné branže. Já jsem Flaška. Těší mě. Já jsem Krabice. Posaď se, Krabice. Odlož si. Sundej si víko. Já se odšpuntuju. Tak ty jsi Flaško z Pardubic. A co doma? Ale měli jsme teď radostnou událost. Žena porodila již čtvrtou Flaštičku. A kolik ty máš krabiček? Žádnou. Jako kněz mám celibát. Možná to máš tak lepší. Děti kolikrát zlobí. Celibát nezlobí, ale také to s ním není jednoduché. To chápu. Spíš posteli sám. Bez krabice. To já bez Flašky v posteli neusnu. Co jste čekali? Byla to Zimmermanova prvotina. Ve hře, kterou uvidíte, přijde řeč i na takzvané rukopisné padělky. Připomeňme si stručně, jak to s nimi bylo. Naše slavné rukopisy jsou čtyři. Spor o jejich pravost je zajímavý už svou délkou. Táhne se bezmála 200 let a stále trvá. Ještě dnes u nás existuje skupina badatelů, která se ustavila jako Česká společnost rukopisná a která si vzala za úkol dokázat jejich pravost. Srbský historik Bojko Kulič loni vtipně poznamenal, že rukopisy jsou české Kosovo pole. Tři z těchto čtyř památek spojuje řetěz zvláštních náhod. Jak asi víte, hlavní roli v kauze rukopisných podvrhů hráli dva dobří kamarádi, Josef Linda a Václav Hanka. V době, kdy své rukopisy objevili, bylo prvnímu z nich 27 a druhému 25 let a bydleli spolu v pražském podnájmu u Mádlů. Už na začátku příběhu stojí jeden podezřelý fakt. Josef Linda si prý při studiu dával pod nohy bezcennou knihu, aby ho nestudili dlaždice. Jednoho dne roku 1816 ho, čert ví proč, napadlo rozpárat její desky a hle, našel v nich první rukopis. Staročeskou píseň vyšehradskou. Rok na to objevil náhodou zrovna jeho kamarád Václav Hanka další vzácnou památku a to, jak sám uvedl, pod jarmarou v komoře kostela svatého Jana Křtitele ve Dvoře Králové. Byl to sešitek o rozměrech 12x8 cm a obsahoval 14 básní ze 14. století. Dnes se mu říká rukopis Králové dvorský. A když jsme ho nedávno s inženýrem Smetanou v oddělení vzácných rukopisů Národního muzea na vlastní oči viděli, nechtělo se nám věřit, že kvůli tomuto útlému svazečku o tloušťce cestovního pasu byly popsány stohy učených knih a že se kvůli nevíře v jeho pravost tolik lidí proměnilo v nepřátele národa. Ale vraťme se k Hankovi a Lindovi. Oba mladí muži se zamilovali do dcery svých domácích Barbory Mádlové. A byl to Václav Hanka, kdo si Barboru vzal. Na svatbě mu byl za svědka malíř, restaurátor a znalec starých malířských technik František Horčička, správce obrazárny na zámku Zelená hora. A právě odtud, další šťastná náhoda, přišel Václavu Hankovi, knihovníku Národního muzea,
poštou rukopis Zelenohorský. První, kdo zavětřil, že objevené rukopisy nejsou pravé, byl Hankův a Lindův učitel Josef Dobrovský, světově proslulý slavista. Přátelé, abychom se domluvili, na jaké úrovni se budeme pohybovat, doufám, že nemusím vysvětlovat rozdíl mezi slavistou a slávistou. Dobře, Josef Dobrovský byl slavista. Tak tedy nález rukopisu Králové dvorského ze 14. století Dobrovský uvítal. Ale když mu Hanka přinesl rukopis Zelenhorský dokonce z 10. století, pojal podezření. Především nedokázal on, znalec nad všechny, staročeský text rozluštit. Když pak Hanka přes noc text rozluštil, podezření zesílilo. Jako jazykovědec objevil v textu řadu nesrovnalostí a možná si vzpomněl, že žák Hanka si kdysi velmi obratně padělal vysvědčení. A bylo mu jasno. Nalezené památky pak veřejně prohlásil za podvrhy. Netušil ovšem, že se tím na dosmrti odsoudil k roli odrodilce a škůdce národa. Aby nám, přátelé, nebylo líto, že naše literární historie je nejspíš poskvrněna podvrhem, je dobré vědět, že nebýt rukopisů, nenapsal by Bedřich Smetana Libuši. Výzdoba Národního divadla i Panteonu Národního muzea by vypadala úplně jinak. Řada krásných Mánesových obrazů, Alšových kreseb a Myslbekových soch by nikdy nevznikla. A vůbec, že tato milosrdná lež dala národnímu obrození mocnou vzpruhu. A kromě toho, nejsme v tom padělání sami. Předběhli nás například Skoti. Jejich básník James McPherson údajně pozbíral v horách písně starých Keltů a vydal je jako Ošianovy zpěvy. Taky mu to neprošlo. A nedávno k velké nelibosti ruské veřejnosti se začalo vážně pochybovat o pravosti slova o pluku Igorově, nejslavnější slovanské památky z 12. století. Mimochodem do češtiny ji přeložil Václav Hanka. Jedním z důkazů, že také vznikla daleko později, je skutečnost, že obsahuje bohemizmy. A právě z přítomnosti českých výrazů ve staroruském textu, a teď prosím, dobře poslouchejte, soudí profesor Harvardské univerzity slavista, teď už si doufám rozumíme, slavista Edward L. Keenan, že nechtěným autorem je možná český vědec, který byl v době nálezu této památky v Rusku a napsal tam pro studenty několik textů, ukazujících, jak mohly vypadat hrdinské zpěvy starých Slovanů. A tím vědcem je Josef Dobrovský. Ale zpátky k našim rukopisům. Kromě Dobrovského se kvůli nim do národní kladby dostali i další popírači jejich pravosti. Antonín Vašek, Jan Gebauer, Jaroslav Gól, T.G. Masaryk a Jára Cimrman. Posledně jmenovaný ve své knize Rukopisy dnes a kdysi napsal: básničky jsou to pěkné a muselo jim to dát pacholkům práci, ale podvádět se nemá. Já sám jsem se ve finanční tísni drobného literárního podvodu také dopustil, když jsem prodal své Slezské písně Bezručovi. A do dneška mě to mrzí. Než se, přátelé, rozejdeme na přestávku, na chlebíčky a na kafíčko, ještě pár slov o tom, jak se na morální aspekt literární mystifikace díváme my, cimrmanologové. My dobré úmysly falzifikátorů do jisté míry chápeme. A dovedeme dokonce i pochopit, že je ta práce těšila. Ale přece jenom vymýšlet si události, které se nikdy nestaly, a osoby, které nikdy nežily, a po celá léta mystifikovat český národ, to se nám přece jenom nezdá. Thank you.
Praoče Čechu, já ti asi jednou ty tvé zatracené bůžky vezmu a vyhodím na smetiště. Podívej, ty jako pohan bys tady v křesťanském nebi správně neměl být. Proč jsem tě naučil číst? Proč ti nosím nejnovější knížky, které tam dole vyjdou? Všechno už jsem přečet, až na toho Stanislava Krychlinojmana. Stanislava Kostkunojmana. Ale toho číst nemusíš, to je pohan jako ty. Představ si, že by tě s těmi modlami přistihl svatý Václav. No, pověz, jak ti to řekl posledně. Ještě jednou a pomažeš. Ale kde vězí? Už tady dávno měl být. Asi se někde modlí. Podívej, toho neomlouvá. Já se také modlím a chodím včas. Ale než přijde, vyzkouším si tě, co říkáš. Promrskáme si poslední lekci. Kdo složil Rusalku? Zdeněk Fibich. Chyba Antonín Dvořák. Kdo složil Prodanou nevěstu? Bedřich. No. Podmáslí. Dobrý den, Vespolek. Vítej, svatý Václave. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Krléš. Omluvte mne, trochu jsem se zamodlil. Tak, půjdeme rovnou k věci. Jak jistě víte, na zemi vypukla světová válka. Proto jsem se rozhodl, že naše Česká nebeská komise bude šestičlená. No výborně, to budou jiná zasedání než ve třech. Nejvyššímu jsem to už oznámil. Tak, ty jsi mu to už řekl. A jak se na to tvářil? Pokývl hlavou, usmál se a udělal duhu. Tak to je dobré znamení. No, když jsme vylezli na říp, taky byla duha. Ale koho vybrat? To nemůže být jen tak někdo. Kdo by tu podle mého rozhodně neměl chybět, je Hus. Ano, Jan Hus. Výřeční to muž. Rozhodně lepší než ten druhý Jan, ten... Nepomucký? Ano, ten. S tím je těžká domluva. Když se ke mně modlí, já mu vůbec nerozumím. No nediv se. Bez jazyka, chudák. Pirši, zaběhni pro mistra Jana Husa. A kníže, neměli bychom přijmout také nějakou ženu? Vždycky je dobré, když je ten kolektiv koedukovaný. Myslíš? No, ono když je ve třídě ten ženský prvek, ti hoši se úplně jinak chovají. Nepoužívají hrubých slov. Co takhle Božena Němcová? Ta je mezi Čechy oblíbená. To jo, ta se mi líbí. Zrovna teďkon jsem vodní dočet ty zapadlý vlastence. Praotče, zapadlé vlastence napsal Karel Václav Rais. No toho mám taky rád. Mám v tom trochu zmatek. Ale ještě k té Němcové. To je velká spisovatelka. Kdyby nenapsala nic jiného než babičku, už to by stačilo, abychom ji vzali mezi sebe. Co myslíš, kníže? Pravda vítězí. I když na čas poražena bývá. Rád tě mezi námi vidím, mistře. Vítej, mistře Jene. Posaď se. Jak se vede? Jak se ti líbí v nebi? Jako v nebi, tak i na zemi. Že to tak musím říci, svatý Václave. I tady se dějí nepravosti. Proč tu není například Jan Žižka? Jistě, prolil spoustu krve, ale za pravdu boží. A co Zikmund? Ten krev neproléval, když proti nám vedl křížovou výpravu? Proléval. A ten tu je. A když se potkáme, myslíte, že se omluví? Nebo alespoň sklopí zrak? Ne, ne, jen se na mě šklebí a posměšně chrastí sirkama. Děkuji.
to, že si dovoluje Liška Ryšová? Dovoluji. Já mu domluvím, mistře Jené. Ale proč jsme tě pozvali? Jistě víš, co se na zemi děje. Myslíme si, že by v České nebeské komisi neměly chybět vzory jako si ty. No to je pro mě velká pocta. Největší spisovatel je Jirásek. A nejlepší, co napsal, jsou starý pověsti český. A z nich nejlepší je ta pověst o mně. Jak jsem vás přivedl na Říp, ten by tu měl být, Jirásek. Ale ten tu nemůže být, ten ještě žije. Jo? No. Tak to je škoda. Takže jsme dohodnuti, ale vybírejme dál. Padl návrh, mistře Jene, že bychom měli mezi sebou mít také ženu. Uvažovali jsme o Boženě Němcové. Mrzí mě, bratře Komenský, že teprve několik vteřin po mém zvolení dělám potíže. Ale dle mého soudu v takovém shromáždění žena nemá co pohledávat. Ať je doma, ať se stará o děcka, ať pere, ať vaří. Prosím, v jejím případě, ať si třeba i píše. Ale do politiky bych ji nezatahoval. Já mám lepší nápad. Karel Havlíček Borovský. To je chlapík. A jak trpěl pro český národ. No tak, trpěl. Jel zadarmo do Alp. Měl tam polopenzi. To se svojí kostnickou hranicí prostě nedá srovnávat. No když to chcete srovnávat s kostnickou hranicí, pak nezvolíte nikoho. Budeme hlasovat. Kdo je pro Karla Havlíčka Borovského? Tyrši, přiveď Karla Havlíčka Borovského. Takže čtvrtým je Hus a pátým Borovský. Jené, Amosi, prosím tě, neskřípej. To se nedá vydržet. Promiň, promiň, kníže. Ale je to skvělá věc, taková břidlicová tabulka. Předně je nehořlavá. Víte, jaká je to výhoda? No to mi povídejte. Kdybych byl na takových tabulkách napsal svůj velký slovník, určitě by v Lešně odolal požáru. Jen si to představte. 10 let práce a v okamžiku je všechno prachu. Ještě dnes se budím v noci hrůzou těmi představami, jak ty plameny olizují. Ano, si nech toho, prosím. Promiň. Český knížek hubitelé lítí, plesnili nám moly jezoviti. Svatý Václav píše z té nebeské říše, vstaň, Havlíčku, ze hrobečku, ať se nám líp dýše. Co jsem vám říkal? To je chlapí. Karle, to je tvoje epigramy. Teď je před spaním si jeden řeknu. A spím jako dude. Vítej, Havlíčku, posaď se. S tebou je nás již 5. Potřebujeme zvolit ještě jednoho. No já vám řeknu, koho bych nezvolil. Palackýho. Hned jak jsem vešel, tak se mi ulevilo, že tu není. No vidíte, Palacký, ten nás ani nenapadl. No, to je dobře. A co, ty ho nemáš rád? Ale mám, ale víte, co on má okolo všeho řečí? No, to bysme si tady nikdo ani neškrt. No, to je pravda. Nemůžeme se ovšem shodnout, zda by 6. údem naší komise neměla být žena. Žena? Jeden můj kolega romantik napsal o ženě. Byl 1. máj, byl krásný čas. Hrdličin zvonku, lásce hlas. Něco takové. Ale já mám, nechoď Vašku s ženou na bál. Mnohý příklad máme. Žena tančí s jiným pánem, muži srdce zláme. Skvěle! To tě napadlo jen tak? Bez přípravy. Bez no přípravy. To je chlapík. To by měli ty povětrnice slyšet. Ovšem, mistře Jené, ten ženský prvek, ovšem v počestné podobě,
by zde chybět neměl. Víte, já když jsem učil ve Fulneku, měl jsem čistě chlapeckou třídu. A ti hoši mě neustále zlobili tím, že nožíky vyrývali do školních škamen obrazce. A jaké obrazce? Geometrické. A kdyby jenom do lavic, na tabulky to čmárali, na okraje knih to čmárali, dokonce zvenčí na škole se jeden takový velký geometrický obrazec objevil. A mě vám napadl pedagogický pokus. Co takhle učit děvčata i chlapce pohromadě? A vidíte, opravili jsme lavice, opravili jsme omítku a od té doby se již žádný takový obrazec již neobjevil. Ti hoši s tím prostě přestali. Tomu nevěřím. Ano, přestali. A když jsem se jich ptal proč, víte, co mi na to řekli? Protože zjistili, že to tak nevypadá. Tak to by byla trocha geometrie. Teď tedy, kdo bude šestým členem naší komise? Rozhodně by to měla být žena. Karle Havlíčku, co ty soudíš o Boženě Němcové? Němcová? Nejlepší volba. No prosím. To myslíš vážně, Karle? Víš, jaké dopisy ona posílala svým milencům? No to nevím. No to by si spočet. A to už byla vdaná. Teď jsem si zrovna půjčil pěknou knížku. A taky ji napsala ženská. Nějaká Mariša. Je to tragédie v obetrech Mrštíkových. Jsem teprve na začátku, ale vypadá to, že ten jeden Mrštík zabije toho druhýho Mrštíka. To se bohužel mezi bratry stává. Praotče, praotče. Byly tam ještě drobné nepřesnosti, ale to probereme později. Lví silou vzletem sokolím kupředu kráčejme! Na značky! Dnes to bylo lehké. Příště přitvrdíme. Paže tuš. Vlastní služ. Nazdar. Zdar. Co to mělo znamenat? Doktor Miroslav Tyrš má v českém nebi na starosti tělocvik. Všichni nám ho závidí. Hlavně Němci. To bylo jiné cvičení než ve třech. Ale zpátky k té Němcové. Já myslím, mistře Jene, že dnes už se nemůžeme na ženu dívat středověkýma očima. No jistě. Chceš říct, že věrnost manželská nic neznamená? Ta mince už nic neplatí? A tak posuď, jaký ona měla život s tím Němcem. Byl o mnoho starší, věčně mimo domov, ona krásná, okolo se to hemží básníky. No tak se zamilovala, vždyť je to lidské. Tak takové jsou dnes mravy. Z toho mi naskakuje husí kůže. A jaká jiná by tobě, mistře, je neměla naskakovat? No ne. Není to chlapík? Na něj se člověk nemůže zlobit. Když jsem se vrátil z Brixenu a šel v Praze po příkopech, všichni přecházeli na druhý chodník a ona jediná se nebála mi na veřejnosti podat ruku. A podívejte se, co mi dala na rakev. No ano,
ta slavná mučednická trnová koruna. Pěkná, proč ji nenosíš? Je mi malá. To tu Němcovou ctí. Ale nebyla to bohavojná žena a pro nebeskou komisi by nebyla posilou, nýbrž poskvrnou. Škoda, že ještě nezemřel ten Zimmermann. To by byla posila. No, také se ho už nemůžu dočkat. A v čem vyniká ten Zimmermann? No, prej ve všem. A kdo to říká? No on. Bratři, jak se ukazuje, Božena Němcová je neprůchodná. Mám pro vás jen jednu jedinou otázku. Kdo nečetl Babičku? Ty jsi nečetl, mistře Jené? Je to povinná četba? Nemravné spisovatelky já nečtu. Dobrá, ale my ostatní Babičku známe. Mám takový návrh, co takhle přijmout jako náhradu za Boženu Němcovou, Babičku Boženy Němcové. Je to žena bohabojná, prakticky bez záporných vlastností. No, bez záporných vlastností, no když to... ta babička chce šoupnout do pece Jiníčka s Mařenkou. To je babizna. Škoda, že babičku neznáš, mistře. Každý večer se modlí, erotických zájmů již nemajíc. A její přítomností by tu s námi Božena Němcová symbolicky byla. Souhlasím. Proti babičce nic nemám. Díky. Pirši, přiveď babičku Boženy Němcové. Moji milí, uděláme si teď malou přestávku. Potřebuji vyřídit několik žádostí. Když je teď ta přestávka a nemá někdo chuť na jablíčko, je z mého sadu na růžovém paloučku. Nedám. Nedám. Mistře? No jistě, že nedám. Nedám, samozřejmě, že nedám. Nějaké obchodní jednání? Ale ne, to on jenom odpovídá na ty modlitby. Nedej zahynouti nám ni budoucím. Nedám. No samozřejmě, že nedám. Spolehněte se, nedám. Já jim stále říkám, že zahynouti nedám, protože oni teď potřebují hlavně útěchu. Ale stejně jich mnoho zahyne, když je teď ta válka. Co si budem povídat? To je nádhera, jako na zámku. Děti, na nic nesahejte. Vítejte, babičko, to jsou k nám hosti. Já jsem Jan Amos Komenský a zde je svatý Václav. Tady mistr Jan Hus a tam Karel Havlíček Borovský a tady máme praotce Čecha. Jeminko, te, tolik slavných lidí. Řekněte, co já, stará bába, vám tu budu platná? Ale to víte, že budete. Jsme tu samí učenci, tedy kromě praotce, že? A vy jako... Vy mě připomínáte moji matku. Jí už ty pochody zmáhaly a tak volala. Už nemůžeme, Čechu, už nemůžeme. A tak jsem řekl dobře, říp a dost. Ano. A vy jako obyčejná žena z lidu se dokážete na věci podívat z té praktické stránky. No já zase tak úplně obyčejná nejsem. Říkal pan farář, že jednou budu mít své vlastní údolí a v něm sochu, vnoučaty, v doživotní velikosti. A to jsem se chtěla zeptat, vy jste ten otec vlasti? Ne, babičko, já jsem učitel národu. Otec vlasti je Karel IV. Ale neplést s otcem národa, to je zase Palacký. Ano, a pak máme ještě praotce národa, to je praotec Čech.
A pak máme ještě miláčka národa, to je Josef Kajetántil, vůdce národa, to je Rieger, a zrádce národa, to je Sabina. Počkejte, abych si to nepletla. Otec vlasti, otec národa, praotec národa, miláček národa, učitel národu, vůdce národa a zrádce národa. Tak tohle všechno my máme. Ano, babičko, tím vším se můžeme pyšnit. Tedy až na toho zrádce národa, Sabinu samozřejmě. A co on provedl? Byl to český spisovatel, který udával naše vlastence rakouské policii. A chudák. Jaký pak chudák? Bral za to peníze. Posaďte se, babičko. Moji milí, naším hlavním úkolem je teď posila národa v jeho těžké hodině. Ale rád bych nejdříve zprovodil ze světa ty nevyřízené žádosti z očistce. A jako prvního bych vzal na přetřes Bedřicha Smetanu. Je, to je ten, jak jsem si ho splesím pod máslem. No jo, jak se veme Smetana na přetřes, je z toho máslo a pod máslí. Tak proto jsem si to splet. Bedřich Smetana, to je zapeklitý případ. Geniální duch v neřesném těle. Na jedné misce vah je mimo jiné 8 oper, 11 symfonických básní a 1 kantáta. Na druhé misce vah leží mimo jiné 12 zboristek, 4 solistky a 1 biletářka. Co tam dělají na té druhé misce všechny ty ženy? No co tam dělají? To jsou samozřejmě všechno oběti jeho nezřízeného chtíče. A to byl ženatý? Ženatý. Hanba, hanba, hanba. 3x hanba. Zamítneme. Žádost se zamítá? Ale no tak. Mistře Jené, i kdyby každá... Očist si bych prodloužil. I kdyby každá z těch zboristek a solistek vážila metrák, tak nikdy nepřeváží hodnotu jeho božské hudby. Proč bychom se netěšili, proč bychom se netěšili, když nám Pánu zdraví dá, zdraví dá, když nám Pánu zdraví dá, zdraví dá, když nám Pánu zdraví dá. To bylo pěkné. A pobožné, já myslím, že toho Bedřicha Smetanu pámbu již potrestal dost tou pohlavní chorobou a hlukotou. Já bych ho do nebe vzal. Co o tom soudí babička Božiny Němcové? Víte, mně v tom našem nebi chybí zvířata. Já jsem kolem sebe měla pořád nějaká zvířátka. Každé jaro byly housátka, nebo káčátka. To je úplně jiný život. Zvířata jsou důležitý, ale nesežrat je hned. Něco nechat na zimu. Ale co si myslíte o tom Bedřichu Smetanovi, babičko? Patří do nebe nebo ne? Není na světě člověk ten, aby se zachoval lidem všem. Čili babička je pro. Budeme hlasovat. Kdo je ještě pro, aby Bedřich Smetana přestoupil z očistce do nebe? Kdo je proti? Čili 4 pro, 1 proti, praotec se zase zdržel. Jené ámo, si zapiš to. Ale neskřípej. No to bude v tom nebi vypadat. Tak pan Smetana bude tady s námi. Zahraje nám a bude veselo. Kdypak, babičko, on nebude tady s námi v komisi. On bude jenom v nebi. Aha, tak jako jsem byla já, než jste mě vzali do komise. Tak a teď ten Sabina Karel, přátelé. To je ten miláček národa? Ne, babičko, to je ten zrádce národa. Tak tady já na mou duši nevím.
Když poslouchám tu Smetanovu prodanou nevěstu, říkám si, jak je možné, že tak krásné libreto, plné českého humoru, napsal člověk, který udával své přátele. Podívejte se, co mi chudák píše. Očistec 20. listopadu 1913. Milý vévodo české země, předem mého dopisu tě srdečně zdravím. Jsem tu již 36 let. Když tomu připočtete léta strávená ve vězení, pak léta bídy a všeobecného opovržení a mé totálně ohryzané svědomí, ptám se, nevytrpěl jsem již dost? S úctou Karel Sabina, zrádce národa. Možná, že vás překvapím, ale v tomhle případě bych byl tolerantní. Trpěl, kaje se, svědomí má ohryzané. Já bych ho do nebe přijím. Dobře, pustíme tedy Sabinu do nebe? Já nevím, jestli on bude v tom očistci, v tom nebi šťastný. Víte, představte si to třeba u oběda. Za stolem sedí učitel národu, otec národa a miláček národa. A teď si k ním přisedne zrádce národa, jestli si oni od něj neodsednou. To bude pro něho hrozné. Jestli by mu nakonec nebylo líp, kdyby zůstal v očistci mezi svými. Počkejte, počkejte, miláček národa. To je přece Josef Kajetán Tyl. No ano. A ten je v nebi? Již dávno. A to se vám zdá správné? Vzít do nebe komedianta, který žil se dvěma ženami? Je, to já jich měl. To tady nikomu nevadilo, že s jednou měl svatbu a s druhou pět dětí? No tak, byla to její sestra, takže to zůstalo v rodině. Švagrová. Hus, mravnosti, brus. Nezlob se, Karle, ale tentokrát nejsi chlapí. Ani to není dobrý epigram, když jste mohli vzít do nebe Tyla. Obtěžkaného takovými hřích. Pak už by tu mohl být každý. Mistře Jene, když jsme Tyla tenkrát řešili, vzali jsme v úvahu, že o tobě napsal divadelní hru. Ano? Ano. A krásnou. Ta tvoje závěrečná řeč před upálením, ta dojímá lidi k slzám. Však jsem také ve své kritice napsal, kdo nepláče, není Čech. Jo? No tak teda, dobře. Ale vraťme se k tomu Sabinovi, přátelé. Budeme hlasovat, kdo je pro, aby Sabina Karel přestoupil z očistce do nebe. Tak to je většina. Komenský, zapiš to. Takže zrádce národa do nebe. Smí se tady kouřit? Tady se nekouří. Musí za dveře. Borovský, Borovský, ty s tou tvojí tuberkulózou. Říkal doktor, že po smrti už to nevadí. Tak. A teď tu máme ty podvržené rukopisy. Králové dvorský a zelenohorský. Hanka a Linda. Co my s těmi děvčaty uděláme? Ta děvčata páchala své hříchy ve dvojici? Bohužel. Ten případ je zajímavý už tím, že obě ty dívky, jak Hanka, tak Linda, obelhali národ. Ale pozor! Učinili tak z upřímné lásky k němu. A teď je suďte. Než je hřích, ať jsou okolnosti jakékoliv. Miluj pravdu, šiř pravdu, braň pravdu až do smrti. No, to je pěkné. Mně se zase povedlo. Přislibujte si mě, vyhrožujte si mě, přece zrádcem nebudu. Zapomněl jsem si tu sirky. Thank you.
Vaško. Teď se vám přiznám k něčemu, za co mě možná odsoudíte. Víte, mně se ty rukopisy líbí. Onehdá jsem je studoval celkem podrobně, dalekohledem. A řeknu vám, je to pěkná práce, jak po obsahové, tak i vzhledové stránce. Zvláště ty iniciály všechny pečlivě vybarvené a na to právě děvčata jsou mnohem šikovnější než chlapci. Tady čtu, jak chemický, tak jazykový rozbor potvrdili, že jde o padělky. No, do dneška se o tom dole vedou spory. Přátelé, my jsme se tu nesešli proto, abychom rozsoudili, jestli jsou ty básničky pravé nebo nepravé. My jen máme rozhodnout, jestli ta děvčata patří do nebe nebo ne. Já jsem jenom prostá žena, ale jestli ty dívky lhaly z lásky k národu, já bych jim to neměla za zlé. Vezměte moji vnučku, myslím Barunku. Mezi námi ona nebyla jejich. Jak nebyla jejich? Děti, běžte za slečnou Hortenzí, ona vám ukáže skleník. Tak, Barunka nebyla Panklovic, oni si je jenom vzali za vlastní. A čí tedy byla? To se právě neví, ale proč myslíte, že mě paní kněžná pořád zvala s těmi vnoučaty na zámek? Ale to ona si chtěla vidět Barunku, a proč asi? A Barunka měla něco v hlavičce. Vilík a Adélka, já je měla všechny ráda. Ale proti Barunce to byla úplná telátka. Ale nesežrat je hned. Ano, a po kom, že to asi ta Barunka zdědila? Určitě po někom urozeném. No a vidíte, z lásky se jí nemohlo říct, že Panklova není její maminka, ale macecha. Proto já bych té Haničce ani té Lindičce tyhle věci nezazlívala. Vy je pořád nazýváte jen křestnými jmény, jak se vlastně ta Hanka a ta Linda jmenovali dál. Tak Hanka se jmenovala Václav a Linda se jmenovala Josef. Ano, no to je tedy pěkný zmatek. To, abych to tady všechno změnil. Ale souhlasím s tím, co říkala tady babička Boženy Němcové. Pomohli národu? Pomohli. Já bych je do nebe vzal. Obelhali národ? Obelhali. Já bych je do nebe nevzal. Rozhodneme hlasováním. Kdo je pro, aby Hanka a Linda bez ohledu na pohlaví sestoupili z očistce do nebe? Kdo je proti? Praotec se zase zdržel, takže Hanka a Linda nadále zůstávají v očistci. Takže komise rozhodla, aby Hanka a Linda zůstaly. A píši měkké i, z čehož je vidět, že ta děvčata jsou muži. Vidíte, jak je to tvrdé a měkké i důležité. Je mi líto. Já jsem v očistci taky nějaký čas pobyla. Je to tam samé strádání. Ale dobře tam vaří. S tou šlichtou tady se to nedá srovnat. Myslíte nebeskou manu, babičko? Já nevím, jak tomu tady říkáte, ale jej se to nedá. A kdo se odrodí? Čepelem tu zrádnou hruď. Bratři a sestro, na značky. Thank you.
Orej má ti orej? Právo nám vyorej. Až nebudeš moci, sokola zavolej. Nazdar. Zdar. S pánem Bohem. No to bylo jiné zatvíčeníčko než ve třech. Pojďte se podívat. Udělal duhu. Pane Čech, vy jste tenkrát přišli z daleka, vidíte? Z Ruska. A tam se vám nelíbilo? Ne. A když vy jste šli takovou dálku, jak jste to dělali třeba se slepicema? Víte, já si život nedovedu bez těch slepiček představit. Každé ráno bylo první moje v obejty místa, kde oni snášej. Berete ty vajíčka do ruky, ještě teplý. A tak si říkám, jak vy jste to na té dlouhé cestě dělali s těma slepičkama? Vidíte, ona chudinka, sotva si našla místo na snůžku, tak vy už jste ji zase hnali dál. Vy jste museli přijít do spoustu vajec. Nohy jsme si mazali sádlem. A vy jste vdovec? Namočit do studené vody a namazat sádlem. A paní Čechová umřela mladá? Proč se na to ptám? Vás zná každý, ale o pramatce se moc nemluví. A pramatek jsem měl spousty. Rod musel šílit. A co jich cestou pošlo? A teďko jste sám. Víte, já jsem taky sama. On Jiří, můj manžel, padl jako pruský voják, takže on bude v pruském nebi. Tady jsem ho nepotkala. Co kdybychom to dali dohromady? Co říkáte? Já bych vám vařila vajíčka natvrdo nebo na měko. Najedli bychom se, zaspívali si. Pohan jsem a pohan budu, pohanský šat nosit budu. A své mužky budu uctívat ti bez studu. Bohyně úrody namína, pít vody Bůh ohně a války dostane morálky. Hujaja, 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 hujaja. Vidíte, jak by nám tu spolu šlo. To byla podívaná. Dneska se mu tedy povedla. Tyhle věci on umí. Když jsem byl v Košnici, udělal úplné zatmění slunce. To byla krásná duha, babičko, a byla celá. Škoda, že jste ji neviděla. A vy jste vdovec? Několikanásobný. A paní Komenské umřeli mladé? Bohužel. Všechny? Všechny. A máte rád vajíčka? Natvrdo? Počkejte. Slyšíte? To je Radeckého marš. Dětková hudba! Volno! Čekat, kouřit! Seďte, nestávejte, nezdržujte! Podle slavného pochodu Radecký marš, který na mou počest složil Johann Strauss otec, jste jistě poznali, kdo jsem. Přesto se představím. Jsem hrabě Josef Václav Radecký z Radče, polní maršálek,
vyznamenaný všemi myslitelnými rakouskými řády. Pobočník generála Laudona a generála Suvorova. Narozen 1766, zemřel 1858. Čili jsem tu nejstarší rakouský důstojník, kde by? Kdo tomu tady velí? Patron. Já. Svatý Václav, kníže, vévoda české země, zavražděn vlastním bratrem roku 929 nebo 935. To už si přesně nepamatuji. Dobře. Budeme tedy jednat na nejvyšší úrovni. Doufám, že sledujete situaci dole. Ano. Tak hrozná válka tady ještě nebyla. To tedy ne. Chci se ujistit, že jste přijali příslušná opatření, jak té ostudě učinit přítrž. Jaké ostudě, pane polní maršálku? Tak vy nevíte? Celý život se působil jako český voják ve službách rakouského trůnu. Myslel jsem, že poskytuju vzor a příklad. Snad proto jste mi postavili na Malostranském náměstí pomník. Nebo ne? A co dělají dole čeští vojáci, kteří stejně jako já přísahali věrnost? Pravda. Někteří bojují za Rakousko jako lvi. Ale druzí páchají největší hanebnost, jakou může voják spáchat. A to je co? Když uteče z boje. Toho bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Útěk může být součástí strategie. Pro vojáka je největší hanebnost kde? Degradace. To taky. Ale mnohem horší je de? Debilita. To taky. Ale ještě horší je de? Demokracie. No, to je taky pěkný svinstvo, samozřejmě. Ale je tu ještě něco horšího. Dezerce. No jo, dezerce, ano. Dezerce, já to měl na jazyku. Ano, čeští vojáci opouštějí řady naší armády a dávají se do služeb nepřítele. Obracejí zbraň proti vlastním. A kdyby jednotlivci celé vojenské útvary přecházejí frontu na druhou stranu. 28. pěší pluk přešel 3. dubna k Rusům. Prosím, kdyby to bylo 1. dalo by se to vzít jako apríl. Ale 3. to je neomluvitelné. Cože? Celý pluk přešel k nepříteli? Co pluk? I s kapelou. I s kapelou? Ano. Udělali si průchod v drátěných zátarasech a do pochodu jim k tomu hrála dechová hudba. Slyšíte? Dechová hudba! Ticho, blbci! A to není jenom na ruské frontě. Utíkají k Italům, Francouzům, Angličanům i k Srbům. A aby si nemuseli říkat zrádci, říkají si legionáři, pakáš. Jsem zvědav, jak s tím vážná Česká nebeská komise naložíte. No, tak to je velmi vážné, co tady pan přespolní maršálek uvádí. Ano, zvláště ta porušená přísaha. To bych v žádném případě netoleroval. No, já bych s tím, co říká tady mistr Jan Hus, zas tak úplně nesouhlasil. Ty jsi Hus? Ano. Tak po tobě se jeden ten zrádcovský pluk v Rusku jmenuje. Vážně? Ano. Jeden se jmenuje pluk mistra Jana Husy, druhý pluk Jana Žižky z Trocnova a 3. pluk Prokopa Holého. Po mně se žádný pluk nemenuje? Naštěstí ne. No, po mně se jeden pluk jmenuje. Cože? Pluk praotce Čecha? Ne, svatopluk Čech. Tak říkáte, že si ty zrádci pojmenovali pluk po mně.
Nevím, jestli na to mám být pyšný, anebo se hambit. No jo, tvrdý oříšek, co, mistře Jene? Co teď s tím, baborať? Já bych vám ráda poradila, ale já se v těch vojenských věcech nevyznám. No, máte o čem přemýšlet. Dechová hudba, to vám tedy nezávidím. Neslyšeli jste, hradecký marš? To je mi tedy nadělení. Jakoby nestačilo, že ta válka je tak hrozná. Ještě k tomu takovéhle dilema. Přátelé, vy tu sedíte jak zmoklé slepice. Byl tu Radecký, no a co? Zbavte se falešného dojmu, že tomu pánovi nějak podléháme. No ano, já jako nevoják například mu kázeňsky vůbec nepodléhám. Je to jenom starý vysloužilý oficír zvyklý nahánět hrůzu. A navíc, a ani to není maršál, jenom maršálek. Připadal mi jako takový věšák na medaile. Správně. Škoda, že odešel, já... Já si tedy nepotrpím na ostrá slova, ale už jsem vám měl na jazyku, jak mu řeknu, ty taj trlíku. Takhle, přímo do očí by si mu to řekl. Ano, ty taj trlíku, takhle přímo do očí, to mě neznáte. Uslyšte, to patronství české země, to mi byl čert dlužen. Ani jeden z mých kolegů patronů takovýhle problémy nemá. Němci bojují ve vojsku německém. Francouzi ve francouzském. Jenom Češi pořád musí mít nějaký extra bušty. Nedej zahynout ti, ale komu? Baborať? Ale já opravdu nevím. Kdybyste chtěli poradit třeba s vařením, tak ty extra bušty bych vám udělala. To je rychlý, to se jenom ohřeje. Ale já ty české dezertéry chápu. Oni by chtěli z rakouského chomoutu. A všimli jste si, že nejvíc jich utíká do Ruska? Jestli ti hoši neplánují, že by Čechy ochránil ruský car. A to zase možná není tak špatná myšlenka, rozumíte? Že bychom našli bezpečí v té široké ruské náruči. Byl jsi někdy v Rusku? Nebyl. Já jo. Takže o ruské náruči mi nic nevypráví. Moje řeč, proč si myslíte, že jsme odtamtud tak upalovali? Určitě bychom měli vzít do nebe padlé vojáky z mého pluku. Slyšíte? Radecký marš? Už je tady zas? Ten to teď schytá, co? Jene Amosi! Zesková hudba! Seďte, nestávejte a nedržujte. Asi jste nečekali, že se vrátím, co? Já teda ne. Překvapení je součást mé strategie. Mám otázku. Proč nejsem členem České nebeské komise já nejslavnější český vojevůdce od doby Jana Žižky z Trocnova? Já, který neprohrál jedinou bitvu. A vy nemůžete být členem České nebeské komise, protože jste členem komise rakouské. A to je v rozporu. Česká země je součástí rakousko-uherského státu. Ať se vám to líbí nebo ne, já jsem tím pádem váš nadřízený. Tady učitel národů. Vám teď poví, co měl na jazyku, když už jste tady byl poprvé. Ty myslíš, Karle, že není maršál jenom maršálek? Ne, to ostřejší. To ostřejší. Věšák na medaile. To taky, ale hlavně, jak si mu chtěl říct, ty taj. No, ty tajemný svátku.
Cože komu dobrého neseš na památku? Nedá se nic dělat. Přečtu vám svůj rozkaz. R713. Český voják padlý v této válce bude vpuštěn do nebe jen v případě, že bude mít na sobě rakouskou uniformu. Čeští vojáci v jiných uniformách jsou dezertéři a pomašují rovnou do pekla a může jim tomu hrát ta jejich dechová hudba. Ticho, vlci. Pane Polní, jak bych vám to... Podívejte se, já vypadám jako mírný, slušný a pobožný dobrák. Ale když mě někdo začne šahat na moje kompetence, tak to já někdy na mou duši i neznám, bratra. Dobře, v tom případě přečtu svůj rozkaz R714. Ruším Českou nebeskou komisi! Cože? Vy chcete zrušit naši nebeskou komisi? Právě jsem ji zrušil. Žádná už není. Tak. A v tom případě už jsem si vzpomněl na to slovo. Ty tajtelíko! Výborně. A ty jsi kdo? Jan Amos Komenský. Hodnost? Učitel národu. V záloze. Tak, Komenský. Hned zítra se bude hlásit v rakouské nebeské komisi u Ferdinanda Habsburského. To tedy nebudu, protože Habsburkům já nepodléhám. Po Bílé hoře jsem emigroval. Emigrace neumlouvá. Tak dost. Radecký marš. Ticho, blbci. Radecký marš ven a je to rozkaz. Dobře. Ale budete litovat. Vídeňská káva, vídeňský řízek, vídeňský valčík. Nic nebude. S tím je šlus. Děková hudba. Bratři, to je válka. Takový nával jste u nebeské brány ještě neviděli. A navíc ty zmatky s českými vojáky. Svatý Petr prý nemá jasné instrukce, koho do nebe pustit. Koho pustit do nebe? No přece všechny. Vždyť oni ti chlapci si užili to peklo v té hrozné válce. Vidíte? Prostá žena. A má víc rozumu než celý polní maršálek. Mirku, řekni Petrovi, a ty naše vojáky pouští do nebe všechny. Bez rozdílu uniforem. Vyřídím do nebe všichni bez rozdílu uniforem. Nazdar! Zdar! Vážení pánové, milá babi. Podle mého soudu je tato válka příležitostí, aby si náš národ naplnil svůj dávný sen obnovit samostatné české království. Ano, souhlasím. Já jsem tu jediný, kdo samostatné české království osobně pamatuje. A pro jeho obnovu bych dal ruku do ohně. Ne zrovna do ohně, ale pro tu myšlenku já planu. Pane Bože, copak nemáme nějaké nehorhlavé úsloví? A tu myšlenku bychom měli my tady ze zhora podpořit. I s rizikem, že tím budeme nezávisle čelit rozpínavosti jak německé, tak ruské říše. Ubránili jsme se celému světu. Kdo zapravdu hoří? Jako kdybych nic neřekl. Ano, samostatné české království. Správná to myšlenka. Ale kdo by měl být českým králem? Já myslím, že v rámci české tradice bychom měli zvolit někoho z Poděbrad. Myslíš, kohokoliv z Poděbrad? No ano, to už se jednou osvědčilo. Tak to by byl jeden návrh. Má někdo nějaký další? Co ten Cimrman? To je prej hlava.
To je správná myšlenka, protože on rozumí skutečně všemu. Ale takové lidi bychom radši měli nechat přednášet a psát, tím prospějí národu víc, než když budou sedět na hradě. Já bych o jednom věděl. A on by si to opravdu zasloužil, protože ten protirakouský odboj vede. A má pro tu královskou roli předpoklady? Je urostlý? Je. Je vzdělaný? Je to univerzitní profesor. A Karle, smýšlí ten univerzitní profesor národně? Miluje národní písně. A nejradšeji má Ach, synku, synku. A umí jezdit na koni? Dokonale. A jak mu to sluší? A z jakého je rodu? No, tak je to syn prostého kováře Josefa Masárika. On je Slovák? Moravský Slovák, ale jeho jméno bychom mohli počeštit. Byl by to král Tomáš Garrigue Masaryk. Tomáš Garrigue? Tak to on bude mít rád nejenom koně, ale i pejsky. Vidíte, když se jmenuje Harik. Jestliže už nikdo nemá žádný další návrh, budeme hlasovat. A kdo je pro kohokoliv z Poděbrad? Jeden. Kdo je pro Cimrmana? Dva. A kdo je pro Masaříka? Tři. Takže o pouhý jeden hlas zvítězil nad Cimrmanem Tomáš Garrigue Masaryk. Jene Amiso, Jene Amosi, rozděl okamžitě úlohy, musíme to bezodkladně sdělit národu. A kníže, jak mu to sdělíme? Normálně, zjevením. Zjevením? Jak se to dělá? Já jsem se ještě nikdy nezjevil. Taky jsem se chtěla zeptat. Tak pro ty, kteří se ještě nezjevili. Zjevujeme se osobám spícím, a to o půlnoci. Do spánku jim vstupujeme šetrně, nestrašíme je. Každý si sebou veme věci, na které jsou lidé zvyklí. Kníže se zjevuje na koni s kopím v ruce a já s kalichem a s biblí. A já? No ty se nemůžeš zjevit, ty jsi pohán. A ty, Havlíčku, ty by ses měl zjevit s perem v ruce a s tou trnovou korunou na hlavě. Je mi malá. Ale tu chvíli to vydržíš a zjevíš se novinářům, aby se to rychle rozneslo. A já bych se mohla zjevit ženám. To by se rozneslo okamžitě. A já bych se konečně mohl zjevit. Národu. Mistře Jene. Je svatozář. Mistře Jene, slušela by ti. Zasloužil by se si, ale pusť. Všechno má svůj čas. Ty se zjívíš lidem tak, jak jsou na tebe zvyklí. A jak? V plamenech. A ty, bratře Tyrši, ty se spustíš z nebe na kruzích. Provedu! Bratři, stále se mi vrací na mysl ten Cimrman. Ten kdyby se národu zjevil, to by byl ohlas. Ale bohužel ještě žije. Ale slyšel jsem, že má rodí. Ano. A je to vážné? Prý má játra nad ranc. No tak to je dobrá zpráva. Bratři a sestřičko, abychom toho nového krále lidu nějak přiblížili, myslím, že by měl mít také nějaké vhodné, přiléhavé přízvisko, jako máme my ostatní velikáni českých dějin. Nejlepší by bylo otec vlasti, nebo otec národa, ale to už je obsazené. Co byste řekli titulu Tatínek národa? To by si ho děti rychle oblíbili. To je hezké, ale ještě hezčí by bylo Tatíček. To zní pěkně. Český král Tatíček Masaryk. Ano, tak to národu sdělíme. A teď, bratře Tyrši, zakončeme slavnostně zasedání České nebeské komise. Naše barva? Červená a bílá. Naše heslo? Poctivost a síla. Bratři,
a sestro. Na značky. Ach, synku, synku, do malý syn. Ach, synku, synku, do malý syn. Tatíček se ptá, orali si tatíček.